bankéřská elita si předává kontrolu formou dědictví. Když mluvíme o bankéřské elitě, zahrnujeme se mi královské rodiny a královské rody, které kontrolují náš svět po tisíce let. Vzpomeňte si, že to byli starověcí kněží králové, kteří jako první zavedli koncept peněz, to znamená, že kontrola zásoby peněz je dědičně předávána v těchto královských rodech jejich potomkům. A z tohto v důsledku vyplývá, že i bankéři tedy musí být větví královských rodů. Proto mnozí prohlašují, že královna Anglie je nejbohatší osobou na zemi. Koruna, Crown, je zdaleka největším majitelem půdy na světě, ale nenechte se oklamat. Koruna není královna. Koruna je korporace, která používá jméno královny a operuje s jejím svolením. V uplynulých 300 letech svět viděl pozoruhodné ukázky manipulace globálních událostí bankéři. Ovlivňování vlád větších zemí, rozpoutání revolucí a válek, zavádění nových zákonů do legislativy, eliminace prezidentů, který stáli bankéřům v cestě, zakládání tajných organizací a zajištění pozice kontroly za každou cenu. Nejstrašnějším objevem je manipulace globálních konfliktů a válek, bankéři v jejich prospěch a stále pokračující kontrola. Využívají lidi jako ochotné a lojálné zástance na každém kroku, naplněné pýchou, ctí a patriotismem až k prasknutí, když pochodují na vlastní smrt. Nemají přemýšlet proč, mají konat a umírat. Alfred Tennyson, The Church of the Light Bridge, 1854. Války jsou kontrolovány bankéři. Války začínají královny, politici a náboženští vůdci, aby podpořili svou korporátní agendu. Lidé války nezačínají. Lidé jsou příčina mnoha povstání a revolucí, ale ty jsou obecně namířeny proti režimu, který je utlačuje a kde důvodem, jak se zdá, nikdy není válka, ale svoboda. Svoboda, kterou politici stále lidem slibují, ale nikdy ji nedodají. A tak stojíme tváří v tvář některým rozhodujícím historickým událostem v průběhu několika století a musíme si střízlivě přiznat, že bankéři všechno zmanipulovali k jejich vlastnímu prospěchu. Jeden ze zakládajících otců Spojených států, Benjamin Franklin, prohlásil, že zamítnutí od krále George III., které nedovolilo koloniím vést čestný peněžní systém, který by osvobodil obyčejného člověka ze spáru peněžních manipulátorů, bylo pravděpodobně prvotní příčinou revoluce. A tak americká revoluce explodovala hlavně kvůli Currency Act of King George III., zákon o měně krále Jiřího III., který donutil kolonie používat pro své finanční operace tištěné bankovky vypůjčené od soukromé Bank of England, Banka Anglie, za úrok. Po revoluci nové Spojené státy přijali velmi odlišný ekonomický systém, ve kterém vláda vydávala vlastní peníze, takže soukromé banky jako Bank of England již neodsávaly bohatství lidí používáním bankovek zatížených úrokem. Obdobně jak francouzská, tak ruská revoluce byly reakcí lidu na utiskování královstvím, na chudobu a kontrolu peněz. The First Bank of the United States, první banka Spojených států, byla založena v roce 1791 jako první soukromá centrální banka v USA bankéřskou rodinou Rothschild. Od této doby můžeme číst prohlášení bankéřů a dalších průmyslníků o jejich globální perspektivě, ze které běhá mráz po zádech. Patriarcha říše Rothschild, Mayer Amschel Rothschild, jasně artikuloval své úmysly v jeho neslavném výroku. Nechte mě vydávat a kontrolovat peníze národa a nezajímá mě, kdo dělá zákony. 20 let po založení první soukromé centrální banky Kongres Spojených států odmítl obnovit zakládací listinu a prohlásil svůj úmysl vrátit se zpět k měně, vydávané státem, za kterou by lidé neplatili úroky žádnému bankéři.
A znovu vidíme úroveň vlivu bankéřů na globální politické dění, když Nathan Mayer Rothschild otevřeně vyhrožoval vládě Spojených států. Buď bude obnova zakládající listiny zaručena, nebo se Spojené státy ocitnou v té nejstrašnější válce. Po rozhodném odmítnutí obnovení zakládající listiny pro First Bank of United States Kongresem Spojených států Nathan Mayer Rothschild vyštěkl: Strestejte ty drzé Američany, vraťte je zpátky do koloniální doby. Zanedlouho po tomto ohnivém prohlášení začala Británie v roce 1812 válku financovanou Bank of England, kterou kontroloval Rothschild s cílem nově kolonizovat Spojené státy a dohnat je zpět do otroctví pod nadvládou Bank of England. V plánu bylo uvržení Spojených států do takového dluhu kvůli válce, který je přinutí přijmout novou soukromou centrální banku, a plán se podařil. Kongres Spojených států byl donucen zaručit novou zakládací listinu pro další soukromou banku, která dodávala měnu a poskytovala veřejnosti půjčky za úrok. Second Bank of the United States, druhá banka Spojených států. Znovu soukromí bankéři kontrolovali zásobu peněz národa a nestarali se, kdo tvořil zákony, ani kolik britských a amerických vojáků muselo kvůli tomu zemřít. V roce 1832 prezident Spojených států Andrew Jackson vedl úspěšnou kampaň ve druhém období na pozici prezidenta pod sloganem Jacksons a žádná banka. Pánové, já dávám bedlivý pozor na koloniální Bank of the United States, banky Spojených států. Moji muži vás sledují po velmi dlouhou dobu a jsem přesvědčen, že jste zneužili fondy banky ke spekulacím v komoditách země. Když jste získali, rozdělili jste si výnosy mezi sebou, když jste ztratili, účtovali jste ztráty bance. Vy mě říkáte, že když vezmu vklady z banky a zruším její zakládající listinu, že zrujnují 10 000 rodin. To je možná pravda, pánové, ale je to vaše vina. Když vás nechám pokračovat, zrujnujete 50 000 rodin. A to bude moje vina. Jste hnízdo podvodníků a zlodějů. Jsem rozhodnutý vás zničit a při věčném praštělpěstí do stolu zničím vás. Prezident Andrew Jackson, únor 1834. Jacksonovi se podařilo zablokovat obnovení zakládající listiny pro Second Bank of the United States a stal se jediným prezidentem, který skutečně zaplatil národní dluh vytvořen bankéři. Bankéři sahají po zločinu a vraždě. Na 3 americké prezidenty byl spáchán atentát, 2krát úspěšně, když začali příliš hlasitě hovorit o bankéřích a tajných společnostech. Jackson, Lincoln a Kennedy, ti všichni stáli proti nezákonným aktivitám bankéřských rodin. Bankéři sahají po zločinu a vraždě. Na 3 americké prezidenty byl spáchán atentát, 2krát úspěšně, když začali příliš hlasitě hovořit o bankéřích a tajných společnostech. Jackson, Lincoln a Kennedy, ti všichni stáli proti nezákonným aktivitám bankéřských rodin, ale oni přesně věděli, jak s problémovými prezidenty zacházet a jak úspěšně zakrývat své zločiny. A tak stojíme tváří v tvář některým rozhodujícím historickým událostem. Krátce potom, co prezident Jackson ukončil činnost Second Bank of the United States, byl na něho spáchán atentát, při kterém nevypálila ani jedna z pistolí použitých vrahem Richardem Lawrencem. Když se konfederace v USA rozpadla, bankéři opět viděli příležitost bohaté žně dluhu. Nabídli financování Lincolnovy snahy přivězt jich zpět do svazku. Ale prezident Lincoln odmítl a namísto toho vydal novou státní měnu, která se stala známá jako greenbacks, bankovky tištěné s jednou stranou v zelené barvě. To znamenalo hrozbu pro bohatství a moc centrálních bankéřů, kteří rychle odpověděli. Jestliže tato neposlušná finanční politika pocházející ze Severní Ameriky bude zavedena do praxe, potom taková vláda vydá vlastní peníze bez nákladů.
zaplatí dluhy a bude bez dluhu. Bude mít všechny peníze nezbytné k vedení obchodu. Bude tak prosperovat jako žádná vláda předtím v celé historii lidstva. Mozky a bohatství ze všech zemí půjdou do Severní Ameriky. Tato země musí být zničena, nebo ona sama v budoucnu zničí každou monarchii na zeměkouli. Tento článek v The London Times byl odpovědí na Lincolnovo rozhodnutí raději vydat vládní greenbacks pro financování občanské války, než souhlasit s půjčkami od soukromého bankéře s úrokem 30%. Z článku je zcela zřejmě, kdo kontroloval The London Times. Článek také poskytuje jasnou evidenci, že monarchie, což znamená království, je přímo spojená s elitními bankéřskými rodinami. Ale chamtivost a touha bankéřů ovládat lidi je nenasytná. V roce 1872 bankéři z New Yorku rozeslali dopis do každé banky ve Spojených státech a vybízeli k financování takových novin, které by stály proti penězům vydaným vládou Lincolnovým takzvaným greenbacks. Zelenáči bankovky měli zelenou barvu na zadní straně. Vážení pánové, je důležité učinit vše, co je ve vaší moci a podporovat také prominentní denní a týdenní noviny, které budou stát proti vydávání zelenáčů. Obnovení cirkulace peněz vydaných vládou bude znamenat poskytnutí peněz lidem a vážné ohrození vašich osobních zisků jako bankéřů a věřitelů. Bankstři pokračovali v manipulaci kontroly prohlášením, jako například nelze dovolit vydání zelenáčů, jak se jim říká do oběhu, jako peníze ani na krátkou dobu, protože je nemůžeme kontrolovat. Výtažek z Triumphant Plutocracy The Story of American Public Life from 1870 to 1920, autorka Lynn Wheeler. Bankéřům bylo naprosto jasné, že peníze jsou perfektní nástroj kontroly a zotročení. Mnohonásobně lepší než fyzická forma otroctví, kdy majitel musel své otroky ubytovat a krmit. Peníze mohly být aplikovány mnohem efektivněji jako skrytý nástroj šíření otroctví v lidstvu, aniž by si to masy uvědomili. Lidé budou tak zaslepeni pocitem svobody a demokracie, že si vůbec neuvědomí, jak moc jsou zotročeni těmi, kteří kontrolují peníze. Lynn Wheeler nám předkládá další udivující příklad zákeřných bankéřských úmyslů v její knize Triumfální plutokracie. Otroctví bude pravděpodobně vymazáno silou války a otrok jako živý a pohyblivý majetek vymizí. To já a moji evropští přátelé podporujeme, neboť otroctví je vlastnictví práce a přináší s sebou péči o pracovníka. Zatímco evropský plán v čele s Anglií předpokládá, že kapitál bude kontrolovat pracovní sílu kontrolou mezd. Toto lze provádět kontrolou peněz. Neexistuje střízlivější prohlášení z poslední doby, které by jednoznačně přivedlo obyčejné lidi ve světě k pochopení toho, jak na ně nahlíží bankéřská elita. Jsou pohyblivými živým majetkem a otroky. Živý majetek je definován ve slovníku Encarta Dictionary. Následovně pohyblivý majetek, předmět v osobním vlastnictví, který není vlastněná půda a není nehmatatelný. Pohyblivé majetky jsou typicky pohyblivé majetky osobní, například nábytek nebo auta, ale mohou to být také zájmy ve vlastnictví realit, například pronájmy. Moderní bankovní průmysl a rodiny, které je ovládají, jsou největším organizovaným zločineckým syndikátem světa. Co je dělá nekonečně vícekrát nebezpečnější než jakýkoliv jiný kartel, je to, že provádějí svou nezákonnou aktivitu pod záštitou zákonů našich zemí, které byly napsány k jejich ochraně, a pod záštitou soudů a soudců, kteří dohlížejí na dodržování těchto zákonů v praxi. Banky jsou nad zákonem. Od roku 1913
je měna Spojených států vlastněna a řízená soukromnou korporací mezinárodních bankéřů známou jako Federal Reserve System. Tato skupina tiskne Federal Reserve Notes, bankovky, a půjčuje je pokladně Spojených států. Američané v blažené nevědomosti o tomto podvodu platí úroky bankéřským rodinám vlastnícím Federal Reserve za práva používat jejich peníze. Jinak řečeno hezky vypadající kousky papíru. Tato formule je aplikována soukromými centrálními bankami téměř ve všech zemích. Bankéřské rodiny vlastnící Federal Reserve proto mohou tisknout tolik peněz, kolik chtějí. Vytvářejí je ze vzduchu, tajně, bez dozoru a bez připomínek vlády Spojených států a dávají je tomu, komu chtějí. V televizním interview s Jimem Lehrerem Alan Greenspan, bývalý předseda Federal Reserve, vysvětlil, že Federal Reserve je nezávislá agentura, jejíž rozhodnutí nemohou být změněna jakoukoliv jinou agenturou nebo úřadem legitimní vlády Spojených států a ani prezident USA nemá žádný vliv na rozhodování nebo aktivity Fedu. Při uvědomění si této skutečnosti běhá mráz po zádech. Fed není nikomu odpovědný. Vláda a žádný její orgán nemají právní moc nebo kontrolu nad Fedem. Jinými slovy, Fed si může dělat, co chce bez postihu nebo možnosti být trestně stíhán za korupci. A centrální banky se takto chovají po celá staletí. Jim Lehrer, jaký by měl být řádný vztah mezi předsedou Fedu a prezidentem Spojených států? Greenspan. Dobrá, zaprvé Federal Reserve je nezávislá agentura. A to v podstatě znamená, že neexistuje žádná vládní agentura, která by mohla zasahovat do akcí, které podnikáme. Takže pokud existuje tento stav a není žádná evidence prokazující jakékoliv požadavky ze strany administrace, kongresu nebo někoho dalšího na provádění něčeho jinak, než jak se hodí nám, potom je naprosto jedno, jaké jsou vztahy. A my máme velmi dobré vztahy s prezidenty. Financování válek. Bankéřské rodiny mají obrovské investice v mnoha průmyslových podnicích, které vlastní po celém světě. Neexistují výnosnější investice než ty, které krmí válečnou mašinerii. Klidně můžeme s jistotou prohlásit, že všechny války v lidské historii byly zmanipulovány těmi, kdo kontrolují tok peněz. Rodiny Rothschild, Rockefeller, Morgan, Harriman a Warburg jsou jedni z prvních finančníků bolševické revoluce a také první a druhé světové války. Hitlerův populární vzestup k moci v Německu vyslal vlny šoku bankovní elitě. Ne kvůli jeho vojenské moci, ale kvůli jeho ekonomickým plánům. Hitlerovým prvním krokem na poli financí bylo vydání vlastní státní měny, která nebyla vypůjčena od soukromých centrálních bankéřů a která mohla být používána lidmi bez placení úroků bankéřů. Německo vzkvétalo a začalo rychle obnovovat svůj průmysl. Média situaci nazývala německý zázrak a Hitler byl prohlášen za muže roku časopisem Times v roce 1938. Za úžasné zlepšení života německého lidu a za explozi německého průmyslu. To se ani trochu nelíbilo královským bankéřským rodinám a použili britského ministerského předsedu Winstona Churchilla k předání vzkazu o tom, co přijde. Pokud bude Německo hospodařit dalších 50 let, vedli jsme prvou světovou válku zbytečně. Winston Churchill, The Times, 1919. Německo se stalo příliš mocné, musíme je zničit. Winston Churchill, listopad 1936, v rozhovoru s americkým generálem E. Woodem. Naženeme Hitlera do této války, ať se mu to líbí nebo ne. Winston Churchill, vysílání v roce 1936. Tato válka je válkou Anglie a její cílem je destrukce Německa. Winston Churchill. Tato válka je válkou Anglie a jejím cílem je destrukce Německa.
Winston Churchill, vysílání na podzim roku 1939. Churchill objasňuje, že druhá světová válka nemusela být, ale z hlediska finančního dávalo smysl dobít obchodní trhy. Ta válka nebyla pouze o zničení fašismu, ale o dobytí obchodních trhů. Mohli jsme válce zabránit, kdybychom chtěli, bez jediného výstřelu, ale my jsme nechtěli. Winston Churchill řekl Trumanovi, Fulton, USA, březen 1946.